Čau lidi, vítejte u tohohle videa, kde se dneska zahrám s mojí kámoškou Lily FNAF Freddyho. Jo, když tak ona vás tady zdraví, ale jako vy asi těžko budete slyšet, když ona nejde slyšet, protože my mám přes mobil a já hraju na počítači, takže vy těžce slyšíte, no. Tak si zahráme tady teda FNAF, no. Takže FNAF Eternal Night. Jo, dobrý, mám to. Tak jo, tak se napoj na mě, Lily. Já už to hraju až teď, jo, teda to hraju, takže se nedím, že jsem to hrál až teď. Já si se ptáte, že trošku blbě mluvím, jo, tak mě trošku bolí v krku. No, jako i lidé je to strašidelný, no, ale musíš to přežít. Já víš, kolik já hraju hororovek. To přežiješ, jo. No, to je jedno, tak jo. Čekáme, než se mi to načte a jo, no. Já už to hraju začátku, to je dost děsné. To hrozně děsné. Jo, ale čekej. Ale ještě nic nedávej, jo. Ještě nic nedávej. Já jenom vytvořím pár. Tak počkej. Takže. Co je normální Freddy? Nebo normální Freddy? Ne. Takže. 3 Bunny. 5 Chick. 6 Foxy a 7 Freddy Fazbearů, 1 panenka a Cupcakeu dám 0, ty jsou příšerný. No. Nic nedávej. Privatron. Amones. Jsem zapomněl, jak to je. A jo, já jsem vůbec. A proč tam mám všechno? Proč tam mám? Já chci 3 Freddy. 6 a 7, no. Foxy necháme. 3, budu skromný, jo? Tak. A my dáme 1, ne 2. A Cupcakeu dáme 0, protože to nej. Dobrý, já už to mám, jo, tak jdi do Custom Night. Jdi do Custom Night a tam najdeš můj, jo. Najdeš tam můj privát. Tak Lily, tak pojď. Jo, dobrý, no tak já dám. Dobrý. Tak hlavně nevcípni hned na začátku, jak to umíš, jo? Hlavně nechcípni na začátku, jak to umíš. Jo, tak se načti. Jo, tady máme můj náš počítač. Skip, Lily. Vlevo máš skip. Jo, dobrý, no. To neřeš, vem si nějaký věci, jo. Já si vezmu Freddyho masku.
Přerumu mega papírku. Zadejte konfirm. Která bezsmrtná, jo? Něco leží na zemi, nějaká baterka. To všechno zavřu radši. Co? Na kamera. Tam je. Já schválně otevřu. Tam staň. Ečkem myslím, nebo najeď a ty jdeš na počítači. Dej Ečko. Exitnou. Najeď na to. Jsem to zavřel. A bacha, Freddy umí otevřít dveře. I skřínku. Ne, já jsem jich tam dal asi 5 nebo 6. Teď nevím kolik, ale dal jsem jich tam hodně. Takže... Baterku. Víš co, je to tam papír, tady máš a Ečkem si vem. Tady. Tady tohle, ježišmarja, no vem si tohle Ečko dej, no dobrý. Počkejte lidi, jenom čekejte minutku. Jo, jsem si šel na projít, jo, takže když tak promiňte za zdržení, já se jenom tady tam víte, já jsem dneska měl stream. Já se jenom o to Měl geje. Super. Budu já piju. Skříně. Si otevřete to. Když se vypadne elektřina, tak jsme vás a jsme v prdeli. Ty prčici. No, tohle není dobrý. Vypadla elektřina. Vypadla elektřina. Tady. Slyšíš, jak se někdo zpívá? Jsi umřela? Jsi já. A neměla jsi tam být dlouho? No to je jedno, že tady zpívá.
Ale to je jedno, co tady spí. Ale... Ne. Tam. W, když dáš tlačítko W, tak napsat do komentáře, tak se můžeš rozhodnout, jo? Teď lidi napište do komentáře W, prosím, jo? A dejte mi like, jo, když tak jako moje kamoška to natáčí. A jo, a já jsem dlouho ve skřínce. Mě popakej. Já to tady ne. Nebo jako mi úplně vůbec nepomáhá ve hře. Kouknout. Děláš, kámo. Prozkoumávačka. Pojď jako tady. Tady jdeme. Ty, já nejsem tady. No, ale chceš. Nejsem. Já nejsem tady. Hej, ale chci slyšet. Kámo. Co pokadím, kámo? Ne, já jsem úplně v hajzlíčku. Ne. Tak jo, tohle bylo všem. Čau.